je Tomáš TV, ale dnes velekvar nebude, protože vlastně jsem zapomněl koupit ingredience na ten lekvar, ale dnes zatím vám jenom řeknu, že challenge s mým brachou se nemohl uskutečnit, takže spolu budeme hrát kámen, nůžky, papír. Teď ale na facky a tak, prostě to znáte, na pěstí, ale ne dnes, ale až přijde. Samozřejmě teď toto asi video už asi bude konec, ale až přijde bracha, tak uděláme ten. A pak ještě vám ukážeme setkání s Justinem Bieberem, ale to bude taková parodie. No a prostě máte se v příštím díle na co těšit, ale v příštím ještě ne, takže příště budu asi natáčet na něčem jiným, nebo nevím. No prostě no to je asi všechno, tak čauky mňauky.